Budete to dobře na době. Jo? Teď to máte to, co máte na době. A na době přišná, už to dobře. Trojku a na výkonu trojku. Našla kalouku a tam byly tři velký ještěrky. Dělali velký uši. Takhle velký vypací uši. A dělali bum bum. A ty ještěrky měly velký, velký, velký. Uši. To je pohádka pro děti, ne pro dospělé. Ten zrovna. A pak tam přišli. A dělali. Kusti. A dělali jazyky. A ty máhla. Otěhnila? Jezuky. A protože byla krásný a velký. Sluje.